No, jako chrčí to v ní. A prostě... Ale když ono to nekrčí. Tohle to věc nekrčí. No, jako ono to fakt tak chrčí, jako taky, prostě třese si to. Tak jako, jak to můžeš tomu chrčet? To je totální nesmysl. Já to zapojím. Že vy to chcete zapojovat do zásuvky, tohle to? Já to, nevím, zavěsím. Jste se nějak zblázila ženská? Tak ono tam jako tak leží a se vlastně tak třese a... Já budeš zrovna tohle se může třást. Nevím jak. Tak mi to popište tu věc, Tahle ta bílá věc se nemůže prostě třást. bílá věc. Někdy Aha. a nebo modrá. No prostě já nevím, co se s tím, já nic jsem s tím neudělala, prostě tam tak leží a dívám si na to a on se na mě kouká. A že to má oči. Já nevím, prostě to s tím mám udělat. Mám to třeba, já nevím, nějak opravit, zapojit nebo... Doporučoval bych vyhodit do koše. Jak už to nějak zkažené. Dá se říct. Pokud to teda ještě nepoužila. Dohání to možná nenatáčí. Jakože to je nějaké jídlo. Vy to chcete jíst? Dobře. No tak, tak dejme tomu, že to vyhodí do koše. A to prostě normálního koše nebo do plastu, do papíru. No normálního koše. Normálně koše. To vlastně se to vůbec nehodí. Dobře. A potom to můžeme hodit na svěťák, nic se prostě nestane. No, Můžete tak... třeba klíčit nebo... No, nevím. Nesmíš. Takže to prostě vyhodí na svěťák a nic se nestane. Můžete mít furt ten samý tvar. No. Jak kdy? Pokud to bude otevřené, tak nebude. Takže, Nebo rozevřené. takže abych to použila, tak to musím otevřít. Jo. Můžete to rozbalit. Rozbalit, jasně. Bílou, modrou věc, červenou. Ne, je to bílý a někdy je to bílo-modrý. Jasně. Bílá, modrá věc, která se vyhodí na svěťák. Není to pasta, nebo... Jak chcete asi... Tak máme Pasta se může zkazit? Na pověst. OK, smrdí to. Takže, když jsem to koupila u vás, tak už to zapáchalo? Ne, to ještě ne. Použití to smrdí. Takže já jsem to použila a teď to OK, zrovna to nevyužiješ, využiješ to na někom. na někoho, jasně. Počkat, A dřív to taky použila. využít od někoho, aby zapáchal, nebo co? Takže... Já jsem to koupila, přinesla jsem to domů, nic jsem s tím neudělala, dala si to, já nevím, někomu. On to použil, potom teď to smrdí, protože to otevřel. Jo? No. No. A? Je to? OK,